Vítám všechny příznivce cestování. Před námi je další díl pořadu Travel Journal. Při vyřčení pojmů jako komunismus, bratrská rozvojová pomoc, Mekong, napalm nebo indočínská válka, tak se nám samozřejmě nemůže nic jiného vybavit než Vietnam. Země, která po desetiletí byla sužována válkami, kde většina památek byla zničena mohutným bombardováním a svobodné náboženské vyznání po roce 1975 zase potlačeno režimem. Země, kde žije více jak 90 milionů obyvatel a komunistická strana je stále u moci. A my se dnes do Vietnamu vypravíme s naším dnešním a vzácným hostem, který je profesně zpěvák, solista mnohých muzikálů, který má za sebou i četné operní role a konec konců tenorista vokální senzace čtyřtetu Jiřího Korna, pan David Uličník. Vítej, Davide, ve studiu. Ahoj, Viktore. Dobrý den. Davide, co tě přivedlo k takovému dalekému cestování? Vždyť v rámci své profese se musíš najezdit dosa dost. Je pravda, že se nacestuju v posledních letech hodně, obzvláště se čtyřtetem. A nejvíc cestujem teda v naší zemi, Slovensko, Německo a případně Evropa. Ale byli jsme taky jednou v Šanghaji na Expo. Cestování je to pracovní, takže ono, dalo by se říct, ano, člověk se nacestuje dost, ale je to něco jiného, než když potom se vydá vlastně na svoji vlastní výpravu a to pak člověk zase bere z úplně jiné stránky, je to vlastně relax, odpočinek. A co je to ta vlastní výprava? Jak tady cestuješ? Sám, s cestovkou, anebo s partou, s kamarádů? Je pravda, že první cesty jsem začínal klasicky s cestovkama, byly to prostě Kanáry a Egypty a nevím co všechno, Turecko. Jenomže jsem pak jako zjistil, že není to úplně to pravý, co bych si představoval. Nedává mi to tolik a hlavně nemám rád prostě takovou tu organizovanou zábavu, organizovaný prostě výlety. Tady se podívejte vlevo, tamhle se podívejte vpravo, to prostě nebylo nic pro mě. Od malička s tím mám problémy. A tak jsem zjistil, že jediná možnost je prostě naplánovat si cestu a vyrazit úplně sám. A které země si sám již navštívil? Které to byly? Já jsem začal v Thajsku, protože tam mě lákali kamarádi, že jo, a já jsem se vlastně vydal, sice letěl jsem sám, do Thajska potkal jsem se s kamarády, pár dnů jsme spolu pobyli, oni pak odletěli zpátky do Česka, já tam zůstal úplně sám, bez přípravy, bez informací, bylo to opravdu takový to hození úplně do té čisté vody a tam jsem začal plavat, ze začátku to byl pro mě šok, protože nebyl jsem na to připravený, vlastně jsem vlastně ani netušil, co od toho čekám, co od toho chci. Bylo to zvláštní, ale sformoval jsem se a opravdu ten zbytek té svojí první samostatné cesty jsem si užil na maximum. A není takové daleké cestování pro samotného člověka trochu nebezpečné a třeba někdy trochu smutné? Já právě si záměrně vybírám, proto jezdím hlavně do regionu jihovýchodní Asie a říká se, že v současné době, v současném světě je to jedna z nejbezpečnějších destinací pro západního turistu, kam může vycestovat, aby něco zajímavého viděl a pořád se cítil v bezpečí. Je to jako, jsou to zajímavé a klidné destinace. Asi nejhůř jsem se cítil na Kubě. Kuba byla vlastně moje druhá samostatná cesta. Nemůžu říct, že úplně nešťastná, mělo to svůj jako význam, ale jestli jsem někde zažil strach, tak to bylo prostě v odlehlých uličkách Havany, tak tam jsem se chvílema tak jakoby bál. Cestovatelé tvrdí, že není proč se bát, že ta Havana není zas tak nebezpečná, ale působilo to na mě teda docela depresivně. Já vím o tobě, že když někam přijedeš, tak se velice zajímáš o místní lidi. Jak se ti daří se s nimi seznamovat na svých cestách? Pro bělocha cestujícího do těchto zemí, ať už je to ta Kuba, nebo ať už je to celá ta jihovýchodní Asie, je to velmi jednoduchý. My jsme prostě jako žárovka. Běloch je bílej, jako svítí do dálky a každý, kdo chce prostě s ním komunikovat, tak s ním komunikuje. Už volá z dálky. Kdo umí anglicky, volá prostě ahoj, nechceš něco, nabízí služby, chceš poradit, chceš odvízt samozřejmě motorkáři a podobně. Takže je to velmi jednoduchý, to cestování je snazší, než si vůbec dovedeme představit. Dalo by se říct, že je daleko snazší, než tady v Evropě cestovat. Tak tam cestuje člověk úplně. Davide, nicméně dnes se vydáme do Vietnamu. Čím vzbudil Vietnam u tebe takový zájem, pozornost, že jsi se tam vypravil a dokonce dvakrát? První zájem byl vyvolaný profesí mojí. Hrál jsem v muzikálu Miss Saigon.
který je mimochodem teda nádherný, je to nádherný dílo a velmi zajímavý. Samozřejmě tady u nás, když se to hrálo, tak to nebylo příliš úspěšný, protože odvolávání se na komunismus a na války, ještě navíc prostě nějakých Američanů a nějakých Vietnamců, to Čecha moc nezajímá. Že? A jelikož to bylo ten muzikál prostě hodně o válce a hodně o té politice, tak ten úspěch komerční nebyl tak velký, ale myslím si, že to je nádherný dílo. A my, když jsme tady vlastně měli anglický supervisory, tak ty supervisory nám vlastně o té válce říkali tolik zajímavých věcí. A nejenom o válce, ale vlastně i po tom, co následovalo po té válce, že jsem si říkal, Hernajs, to je přece strašně zajímavá země a my o ní nevíme nic, my o ní víme akorát to, že tady někde na ulicích prodávají Vietnamci ovoce a hadry a všechno možný a to je všechno, co víme o Vietnamu a že to leží někde v Ázii. Tak to byl takový ten první impuls, pak samozřejmě mě to přivedlo k tomu, začal jsem si povídat s kamarádama, co cestujou různě. A byl to velmi logický krok, potom Thajsku, ten Vietnam byl, a i po té Kubě teda, kterou úplně nepovažuji za tu nejšťastnější cestu, byť to byla zajímavá cesta. A ten Vietnam byl velmi logický krok další a vůbec toho nelituju, já jsem si vlastně Vietnam zamiloval hned na první cestě a proto jsem se tam i vracel. Jak bylo řečeno, tak Vietnam je komunistickou zemí, že? Moj doj, tak se řekne, myslím, vietnamsky perostrojka. Doj moj, no. Doj moj, ano. V roce 1986 tam nicméně došlo k určitému uvolnění, Vietnam se otevřel i jakému podnikání. Ty jsi vlastně procestoval tu jižní polovinu. Myslíš si, po té, co jsi tam zažil, že to Vietnam má ještě daleko třeba k demokracii nebo ke svobodným volbám? Nebo se tam přece jenom trošku hejbá? Já bych s tou demokracií byl jakoby opatrný s tím posuzováním věcí, jo? Protože řeknu názor takovej, je to můj názor a myslím si, že mě ho může klidně někdo vyvracet, ale já si myslím, že my máme pocit, že žijeme tady v demokracii a jsme tady ovládaný prostě akorát ne komunistickou stranou, ale jsme tady ovládaný prostě nejbohatšíma rodinama světa a stejně prostě náš pán není teda dobře soudruh Stalin nebo soudruh Lenin, ale náš pán je euro nebo dolar a stejně sloužíme. A kde je demokracie? Je to velmi relativní pojem. A já si myslím, že po té, co se odehrálo ve Vietnamu, tam vlastně od toho 75., kdy skončila válka, až do toho 86. bylo něco, co se odehrávalo tady v 50. letech. Znárodňování, pronásledování vlastně všech odpůrců komunismu. Byl to takový ten krutej komunismus se vším všudy. To bylo opravdu hodně krutý a přes 800 tisíc lidí uteklo před tímhle, co se tam dělo. A utekli do Austrálie, na Filipíny, kamkoliv mohli, snažili se do Thajska, utíkali a samozřejmě v těch letech spousta těch Vietnamců odešlo i sem do Evropy a nejenom do Česka, do Německa. Ta Evropa je celá posetá Vietnamcema, kteří utekli právě před těma čistkama poválečnýma. No. Já mám právě zkušenost třeba z Ruska, že když jsme tam někam přijeli, třeba do hor, nebo do Tadžikistánu, takže lidi místní moc neměli představu, co je to demokracie. Oni si Rusové moc neužili. Jak je to ve Vietnamu? Myslíš si, že takový průměrný vietnamský občan má představu, jak by ta demokracie měla vypadat? Jak by to vůbec bylo s těma svobodnýma volbama? Tak? Já si myslím, že moc ne, protože s kýmkoliv jsem se bavil tam s Vietnamcema, a jak říkám, já jsem si záměrně vybral tu jižní část, protože se o ní říká, že je daleko otevřenější západu, že je liberálnější. Ono to i z historických pramenů je podložený, protože ta jižní část Vietnamu, to byla země, která se jmenovala Kampa a byla pod vlastně vlivem už tenkrát anglické Indie, viktoriánské Indie. Vlastně tam byl hinduismus, byl tam buddhismus od začátku, nebo už od 16. století. Takže tam ten vliv té Indie byl velký a ta jižní část toho Vietnamu byla vždycky jiná než ta severní. To prostě skloubit ty dvě země bylo velmi těžký. Když se vrátím k tomu jižnímu Vietnamu a k tomu, jak lidi vnímají vůbec demokracii a vůbec svůj život, já si myslím, že kdyby ty Vietnamci skutečně tušili, jak se žije na západě, kdyby opravdu pochopili ten princip, tak by zas tolik nejásali po té demokracii. Oni od toho 86. roku opravdu žijou pořád v komunistickém režimu, ale od toho 86. roku je velmi otevřený ten režim. Jo? Tam se podniká, každý si více méně může dělat v úvozovkách, co chce. Samozřejmě musí ctít stranu a nesmí proti straně vystupovat, ale je to velmi ta symbioza nebo ta paralela je velmi podobná s Čínou. Vlastně oni, ta severní část byla vždycky pod vlivem Číny
A i dneska ta Čína velmi ovlivňuje ten Vietnam, takže oni vidějí, že to Číně funguje, tak to malinko jakoby opisujou. Nicméně v roce 1975 vietnamská vláda prohlásila Vietnam za ateistickou zemi. Přesně tak. Nicméně ono se trošku uvolnilo. Jaké jsou dnes hlavní náboženské směry Vietnamu? Tak vlastně je to velmi podobný přesně jako ty 50. léta tady u nás. Jo? Taky se potírali prostě víra, nechtěli komunisti, aby lidé věřili v nějakýho boha. Jediný bůh byla strana a podobně. Tam to bylo velmi podobné od toho 75. roku. Vlastně dokonce tam pronásledovali i křesťany a i buddhisty. Byli tam vlastně opravdu možná i v daleko větší čistky než tady u nás. Ale potom 86. roce se to malinko otevřelo a samozřejmě náboženství je tam spousta. Jak jsem říkal, na jihu byl velký vliv Indie, to znamená hinduismus a buddhismus, který tam přišel už snad ve čtvrtém nebo ve druhém století vlastně. Ne, už v druhý století našeho letopočtu přišel buddhismus do jižního Vietnamu. No a sever byl samozřejmě zase pod daleko větším vlivem Číny, takže tam je taoismus a konfucianismus, který tam vlastně měl ty tradice po celou dobu existence Číny. Ten konfucianismus on je podobný do taoismu, on přišel taky ano, z Číny, že jo? Ano, je to velmi... Davide, kterému přesně teritoriu se říká francouzská Indočína? Francouzská Indočína byla vlastně, to byl Vietnam, Laos a Kambodža. To byly tři země, které někdy v roce 1887 Francie prostě zabrala a vznikla Indočína, nebo taky zvaná Kočinčína. A jak jsi se na cestu připravoval sem? Co jsi měl třeba všechno sebou? Jelikož jsem vlastně nebyl ještě moc znalej, vlastně ten Vietnam byla taková opravdu prvotní samostatná expedice se vším všudy. Já měl nějaký hrubý plán cesty a nějaký očkování jsem si musel prodělat. Vozím sebou poměrně jakoby obsáhlou lékárničku, která je nabitá vším možným. Tak to sebou vozím, pak základní hygienické záležitosti, pár kousků oblečení a všechno se to vejde do prostě malého baťůšku, který normálně člověk nosí ve městě. Jako netahám sebou záměrně žádný velký věci, žádný velký zavazadla, protože ono to otravuje na té cestě. Hlavní město Vietnamu je samozřejmě Hanoj. Že? Nicméně tvoje první zastávka byla ve městě Saigon, které má přes 9 milionů obyvatel, je vlastně největší vietnamské město. Je to takové obchodní centrum. Jak bys takovou prohlídku města doporučil koncipovat? Co jsou hlavní turistické cíle tam? Tak ten Saigon, to je těžko říct, protože Saigon to je taková rozloha. A tam už si představme, že tam žije kolem 9 milionů lidí, to je jako v celé naší republice. Jo. Jenom v jednom městě. Jenom čínská čtvrť má víc než Praha. A tak si představte v tomhle labirintu, tam je prostě neustálej schon, tam je 24 hodin denně, rachot schon, miliony motorek, občas nějaký auta, taxíky a podobně, ale většinou motorky, trojkolky, cyklisti a pořád je tam rachot, pořád je tam ruch, to nikdy neutichá vlastně a těch možností je tam krásný, prostě bohatý centrum už dneska, jo. Ten biznis tam jako je vidět. Zmínil jsi, že jsi byl v Šanghaji. Dali by se tyhle dvě města nějak srovnat? No tak oni nazývají vlastně Vietnam novým asijským tygrem. To znamená, v Asii se říká, když začne ekonomika velmi rychle stoupat, tak tomu nazývají tygr. Vietnam byl do začátku novýho tisíciletí velkým tygrem, tam ten rozvoj byl velmi rychlej, pak se to malinko přibrzdilo, ale pořád ten rozvoj je tam velmi jakoby znát. A ten Saigon už dneska by se dalo říct, že je opravdu, nebo začíná být velikou metropolí i jakoby vyspělou, že to centrum biznisu a všeho je tam znát, ty peníze tam prostě přitekly a ten obchod tam vzniká, že jo. Samozřejmě nedá se to úplně ta paralela s Šanghají tam není, protože o Šanghaji se zase naopak říká, že to je New York východu a prostě já teda v New Yorku nebyl, se přiznám, ale z obrázku a ze všeho možného jako to můžu posoudit, že Šanghaj je vlastně neuvěřitelný město. To je prostě, to se nedá. Takže tam ještě ten Saigon nepřišel. Ještě je tak na čtvrtině cesty, bych řekl. Aha. Ještě ho čeká hodně růstu. Ty jsi navštívil v horách nějaké město, kde je hodně francouzské architektury.
ale ty jsi tam objevil i českou stopu. Co to bylo? Já byl v Dalátu, nebo vlastně další moje kroky, já jsem ten Saigon, samozřejmě tam jsem navštívil muzeum války a různý, protože ta válka je tam pořád jako patrná. V celém tom Vietnamu, kdekoliv se ocitne člověk, tak pořád ta válka, je to ještě to není 40 let od té poslední americké války, jo, a pořád je to znát. Takže já jsem tam prošel i to okolí, takový ty kuči, vesničky, kde se schovávali partizáni a tak dále. Tak to jsem celý procestoval kolem toho Vietnamu, teda kolem Saigonu, a vydal jsem se právě do prvního horského města Dalat. Což je vlastně přesně bývalý francouzský letovisko. Je to tam hodně znát, ta architektura, ten Dalat nebyl tak zničený tou válkou jako jiný města, z kterých nezůstalo skoro nic. Tak ten Dalat je krásný horský městečko. Opravdu jsem se koupil jsem si prostě jízdenku na nějaký autobus, zeptal jsem se nějakého prostě Vietnamce, hele, tak chci do Dalatu, jo, tak hele, tady cestovka, koupíš tady lístek, jedeš autobusem, tak jsem jel autobusem. A někdo mi říkal, je to nějakých 250 km, říkal, no, tak to není tak hrozný. To jsem ještě netušil, že vlastně, co znamená cestovat po Vietnamu. To byla moje první zkušenost, protože když člověk přiletí a je jenom v Saigonu, tak to ještě nemá představu o Vietnamu žádnou. Ten Saigon to není Vietnam, to už je západ. A když se vydá autobusem přes ty hory, tak jako největší vůbec jako cestovní rychlost, kterou v průměru může jako získat člověk ve Vietnamu, je maximálně 50 km v hodině. Rychleji se nedá vůbec cestovat. A to spíš míní, tak průměru tak 40 km v hodině. Takže když jedu někam 400 km, tak to musím prostě na to počítat opravdu 10 a více hodin. To je prostě šílený. A to, když potom člověk vidí, jak jsou ty cesty rozbitý, jako co v tom autobusu zažívá, tak pak chápe, že to nejde jet rychlejc, protože... No a já jsem jel teda přes ty hory a není nezajímavý, že ty hory jsou samozřejmě vyšší než naše Krkonoše. A to nejsou nejvyšší hory ve Vietnamu, to je někde tam ta střední část kolem toho Dalatu. A jak ty hory třeba vypadají v zimě? Lyžují Vietnamci? No na severu stoprocentně. Na jihu ne, protože na jihu je vlastně pořád to podnebí, protože už je to nadrovníkový pás, tam už vlastně to podnebí se nemění. Tam je celý rok těch 25 až 30 stupňů, jo, s velkou vlhkostí. No, takže ani v těch horách jako není úplná zima. Je tam třeba, dejme tomu, v noci chladnějíc, ale není to jako, že by tam byla úplná zima. Samozřejmě ty Vietnamci, to je velká sranda, že jo? Já přijel do toho Dalátu po těch hrozných hodinách té horské cesty, po tom tankodromu, ty cesty nejsou cesty, ale to jsou tankodromy. A já tam přijel k večeru a tam prostě já v tričku, že jo, v kraťasech, v sandálech, jo, tak bylo tam třeba, já nevím, 18 stupňů ten večer. A ty Vietnamci tam prostě v peřových bundách. Prostě jak oni jsou zvyklí na to teplo, tak pro ně bylo 18 stupňů strašná zima. Tam prý je někde největší vietnamský národní park. Ten ještě kousek dál. Mě to právě, já jsem se o to zajímal, já měl nějaký hrubý plán cesty, ale ten se samozřejmě mění vždycky. Jo. Já si nedělám nikdy žádný dogmatický plán. Jako každý se mi ptá, jak cestuješ. A říkám, nevím, tak já prostě mám nějaký styčný body, někam přijedu a nechávám se ovlivňovat místníma lidma. Potkám tamhle člověka, ten mi řekne to, ten mi řekne něco jiného, já si to dám dohromady. Když mě něco zaujme, tak změním plán trasy a jedu jinam. To se mě stalo v Dalátu. Já jsem z toho Dalátu chtěl jet vlastně do Nha Trangu, což je vlastně takový největší letovisko přímořský Vietnamu, a já jsem si řekl, přímořských letovisek už jsem viděl mraky, to mě nezajímá. Tam budou turisti a hlavně, já se hlavně jak cestuju, tak jako snažím se vyhýbat turistů. Mě západní turisti nebaví, já se s nima moc nechci potkávat. Takže v tom Dalátu tam byla ta česká stopa, tam je vytvořený obrovský jezero, umělý jezero pod horama, a tam právě se na tom podíleli Češi, tam byla česká vila a tam prostě Češi, a já už jsem je teda bohužel nepotkal ty kluky, ale vím, že tam jako na tom pracovali Češi, ale když jsem tam zrovna byl, tak to jezero bylo jenom z půlky, jako už napuštěný už to bylo. Tady je jedno městečko, myslím, že se jmenuje Hoi At, ale teď si nejsem jistý, co říkám správně, který je velice historický, hrozně jako historických památek, a nebylo snad za války vůbec poničeno. Oni tam snad byli nějaké jednání mezi Vietkongem a zase jižní stranou, já tohle to přesně nevím historicky, ale z toho důvodu se nějak nebombardovalo. Uh-huh. Navštívil jsem to určitě taky. Jo, určitě. Jo. Tam jsem se dostal. Já jsem z toho Dalátu teda tím pádem nejel do přímořských letovisek, potkal jsem motorkáře, který mě navnadil, že hele, jeď tamhle do Buomatuot, město,
tam jsou krásné vodopády, prostě jsou tam, je tam nádherná příroda a je tam největší právě ten park. Takže já jsem vlastně z toho Dalátu jel zase nějakým minibusem strašlivým x hodin do toho Buoma Tuhod. A to už bylo zajímavé, protože to už bylo vysloveně neturistické město. To, tam jako není nic, v tom Buoma Tuhod vlastně není, tam není moc co jakoby vidět. To město je takový nudný, je tam, když tam člověk přijíždí, tak jsem si vzpomněl tady na Smíchov, je tam památník a tam stojí tank a to je tak všechno. Zase potkal jsem motorkáře a ten mi říká, hele, když mi dáš $20 na den, tak já tě tady povozím po okolí, zavezu tě na vodopády, vezmu tě do džungle, vezmu tě do národního parku, vezmu tě do vesnice, kde žijou minority people, že prostě jsou tam slavnosti a tak dále. Tak jsme se dohodli a 3 dny jsem jezdil tady s tím Klučinou. To bylo super, to bylo to nejlepší a tam jsem si ověřil, že to je nejlepší vlastně v Ázii se svěřit, domluvit se s Aziatem. Zase musím opakovat, je bláhový si myslet, že by člověka jako okradli, nebo já jsem tam měl vždycky jenom ty nejlepší zkušenosti, že ty Aziati, když se s ním člověk dohodne, plácne si, ani si nemusí ruku podat, z očí do očí, domluvíte cenu, všechno platí. A ten kluk se mě o mě staral 3 dny a my jsme právě navštívili přesně ten národní park, ty vodopády, všechno, tu přírodu. To bylo nádherný, to bylo prostě úžasný. A pak jsem se dál jako samozřejmě s ním bavil, co dál, tak on mi říká, hele, je nesmysl lítat tamhle k moři. Navíc nebylo úplně nějak, jako já tam byl v lednu, takže to počasí úplně nám nepřálo. Říkal, hele, tak jeď, nebo leď rovnou do Hojanu. Hoj An se jmenuje, to je to historické město. Někteří ho nazývají jakoby českým Krumlovem, Vietnamu, nebo prostě opravdu se tam stalo to, co ty říkáš. Že dohoda válečná byla, že protože to město opravdu bylo asi nejkrásnější, nejhistoričtější s výjimkou. A tam hodně turistů? Město. To už je vysloveně turistické město. Taky se mu říká město Hedvábí, tam na každém rohu se šijou boty, prostě šijou se šaty. Kdysi hlavní město Vietnamu bylo město Hue, že? Ono je známé tím, že až do konce druhé světové války bylo vlastně sídlem vietnamské královské dynastie. A ještě z Hue se pojí samozřejmě ta smutná událost, že se říká o Hue, že je to takové jakoby Stalingrad vietnamsko-americké války, že jo. Jelikož v lednu roku 1968 Vietkong přepadl, že jo, Hue, připravili si to tak, že prostě i do toho města si už připravili svoje vojáky, záškodnické oddíly, dopravili zbraně. A vlastně říká se tomu Stalingrad z toho důvodu, že vlastně charakter toho boje byl velice podobný jako strategie Němců dobývání Stalingradu, to znamená boje ve městě. Přesně tak. Ono potom následně, že jo, tam byly bombardovaný jak raketami Vietkongu, tak Američani bombardovali. Do jaké míry je Hue dneska rekonstruované? Do jaké míry jsou tam nějaké ještě památky? Tak samozřejmě snaží se ty Vietnamci v poslední době, je to tam vidět ten pohyb, ale je to vidět, že ty rekonstrukce probíhají v posledních pár letech, nebo možná desítkách let, protože tam co zbylo z toho císařského paláce, který byl rozlohou, já si teď úplně to přesně nepamatuju, kilometr na 500 metrů, jako obrovská plocha, tak tam z toho nezbylo skoro nic, tam bylo vybombardované totálně, tam zbyly prostě ruiny, absolutní ruiny a v okolí toho císařského paláce nezbylo skoro nic, tam nezbylo vlastně takřka vůbec nic, to je všechno nový město. Davide, dostal jsi se taky do džungle? Přesně, do džungle jsem se dostal. Jak to vypadá? Já mám pořád před očima jenom, jak za Rambem, Stallonem se spustí kobra, on se ožene, chytne a hodí někam. Je to realita? Nebo jaká je realita? Tak, já si to neumím představit. Je to samozřejmě trošku licence, ale to byl můj sen. Já když jsem jakoby do toho Vietnamu letěl, tak byl to sen můj, navštívit džungli, aspoň maličko. Jako mně bylo jasný, že za první se natolik bojím a cítím takový velký respekt k té džungli, že tam nechci strávit třeba týden. Jo. Zatím. V té první cestě jsem věděl, že bych se tam aspoň chtěl podívat. Dneska už bych tam chtěl i právě strávit víc času. Ale ta první návštěva je taková, že ta džungle vzbudí v člověku tak velký respekt, že vlastně si nedovolí vůbec třeba vycházet mimo nějaký vyšlapaný trasy. A už v žádném případě by tam nevyrazil bez průvodce. Jako to, a je třeba ten průvodce ozbrojený? Nebo musí být ozbrojený? No, tak oni to neřeší. Mají na háku, mají nějakou mačetu samozřejmě ty kuci. A ty pobry. No tak ne, když někde spadne nějaký strom, to se může stát na cestičku, tak vysekat jakoby nějaký průchod. A to je tak všechno. Jo.
Davide, měl jsi nějaké oblíbené jídlo ve Vietnamu? To je další prostě moje takový milý překvapení. Já když jsem tam letěl, tak já jsem tam letěl, byl jsem připravený na ledacos. Já jsem si maloval, ježišmarja, letíš někam do divočiny, tam není civilizace a tohle. Úplně opačnej, s opačným pocitem jsem se vracel. Tam všechno funguje, infrastruktura je zařízená, Vietnamci hodně cestujou, je jich tam 90 milionů a pořád jsou nějací obchodní cestující na cestách. Všude je kde spát, všude je mrak jídla, všude je všechno, co člověk potřebuje, není tam vůbec se čeho bát, jakoby, jo. A to jídlo, to bylo pro mě vlastně úplně fantastický překvapení, protože vietnamské jídlo je úplně, já to řadím mezi ty nejlepší kuchyně, které jsem zažil, ale ne v té komplikovanosti, právě naopak v té absolutní jednoduchosti. Oni používají strašně moc bylinek čerstvých. Jo? Vlastně ochucování je hlavně pomocí bylinek a ve velkých kvantech. To jídlo je vždycky čerstvý. Moc nesmažejí, jako minimálně tam smažení je spíš jakoby taková doplňková záležitost. Jo? Hodně se vaří polívkový jídla, nebo se grilluje, nebo se dělají závitky, to je prostě úplně fantazie, úplně exploze chutí. Davide, ty jako vynikající umělec, zajímal jsi se ve Vietnamu taky o kulturu, byl ses tam podívat třeba v divadle? Chtěl jsem, když jsem byl v Saigonu, tak chtěl jsem jít do opery, zrovna tam hráli dokonce tam hráli nějaký známý kus, a to už si nepamatuju po těch cestách, co to přesně bylo. Ale nedostal jsem se, bylo zavřeno v tu dobu, kdy jsem já tam byl, tak ta opera nefungovala. To, co mě moc mrzelo, jako chtěl jsem se tam podívat. Takže jediné, co jsem vlastně viděl z kultury, tak by se dalo říct, navštívil jsem představení vodních loutek. To jsou přesně to, co typicky, to, co přišlo i z Číny, že jo? Nebo co vůbec tam ten region celý jako má ty vodní loutky, tak to jsem viděl představení. Pak jsem viděl vlastně, když jsme byli u toho národního parku, v té vesničce těch minority people, té menšiny, který tam žijou, tak jsem viděl takový jakoby představení večerní, to bylo zajímavé, jako s ohněma. No a samozřejmě na každém kroku karaoke, každý hospodě. Každá hospoda, všude, tak každý Vietnamec. Zaspíval jsem tu Lady Carnival. Lady Carnival tam neměli, ale jako zpíval jsem si samozřejmě s těma klukama, který mě pak tam pozvali na večeři a tak. Tak musel jsem tam, protože tam jako neexistuje výmluva. Tam neexistuje, že by Vietnamec, když jdou společně na karaoke, že by někdo jako nespíval. To je tenorista, aby se vymlouval. Prostě Davide, čas pro naší besedu se bohužel naplnil ke konci. Ne. Já ti strašně někoho zaráším, možný. Já vidím, že musíme natočit druhý díl. Moc krát ti děkuji, jsi přijal pozvání do studia a budu se těšit třeba zase někdy. Tak jo, tak příště. Děkuji. A vám, milí diváci, děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště při sledování dalšího dílu pořadu Travel Journal.